Mlaskáš jak čuní, kdo to má poslouchat? Když mi to chutná, já bych nedokázala hladovět, ani kdybych měla metrák. Počkej ve 30. Mami, co provedla Eva? Která? Ta z ráje. Ukradla jabko. Já slyšela, že byla potvora. Od koho, prosím tě? Říkal to jeden pán v samoobsluze. To chlapi říkají o každý ženský. Kde už jsi? Nejmíň v Kralupech, ještě 5 kilometrů a bude to 10 deka. Proč jsi přestala šlapat? Protože jedu z kopce, ty chytrá. Mami, mívají vojáci taky dovolenou? Potkala jsem souseda v uniformě. Myslíš Pavla Suchana? Asi přijel za holkou, mají se brát. Slušný člověk. Potvora. Co to preptáš?